dovršíš 15. rok, píchneš se do prstu a usneš na stole. Po těchto slovech se všichni zhrozili. Čas dále plynul a růžence bylo již 15 let. V té době museli král s královnou odjet a princezna zůstala sama doma. Dlouhé chvíle si prohlížela celý zámek, až přišla do pokoje, kde spozorovala babičku s kolovratem. A zeptala se. Z roka. Po těchto slovech vstáhla princezna a sáhla na vřeténko. V tomto okamžiku se splnila svatba, princezna se vpíchla do prstu a skáčela. Na to všichni včetně krále a královny, kteří se právě vraceli. Okolo zámku se rozrostly šípky. Po mnoha letech přišel do země princ, který znal růženčin příběh z vyprávění. Chtěli vyspovědět a vzít si ji za ženu. Princ přijel k zámku, prosekal se houší a dostal se až do komnaty, kde spala šípková růženka. Její krása prince hned učarovala, dlouho stál nad ní a nemohl odhadnout oči, až se k ní zvonil. Prince se nabídl rámě, a pokud nezemřeli, tak tam žijí dodnes. A zlá sudíčka, ta se podila bůh kde. Zazvonil zvonec